Ahoj děti, stranu 8 nadepsanou a osm zakončíme třetím cvičením. Tak, dvouřádkové zadání. Tak prosím, přečteme společně. Ke každému geometrickému tělesu napiš správný název. Nápověda. Kužel, jehlan, Koule, krychle, kvádr, válec. Takže v tomhle cvičení si zopakujeme geometrická tělesa, jak vypadají a jejich názvy. No, v předešlých dílech jsme se seznamovali s geometrickými tělesy. Že bych vám to nechal udělat nejdříve samostatně, co o tom víte, tak víte co. Fajn. Přerušte video a co víte, tak tam dopište. Když tak potom dopíšete to, na co jste zapomněli. Tak přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Tak, napsali jste, co jste věděli, někdo víc, někdo míň. Tak pustíme se do prvního geometrického tělesa kostička. No, to tady nemáme napsané. To je geometrické těleso, které má ze všech šesti stran. Ano, to jsou čtverce. No, ale ta žádný čtvercovník. To je krychle. Takže krychle, a já si tady napíšu, ale pozor, ve slově krychle je tvrdé i porad. Takže krychle, k, to tvrdé i, kry, krych, Dobře, tak krychle už jsme použili. Kulička. Taky tady nemáme. Jak se to jmenuje správně? Koule. Tak, výborně, takže to mám tady. Koule, pozor, ou, kou, koule. Kou, ou, l, koule. Jsme použili. No a teďka, tohle je zajímavé geometrické těleso. Plete se to tady s tím, že jo? Tak. Oboje to má kle špičku, ale tady jsou z těch stran trojuhelníky. No a ze spoda tam bývá někdy trojuhelník, někdy čtverec, někdy i více úhelník. Tak, ale v každém případě je to, co pak to je? Jehlan. Tak, napíšeme jehlan. Je tam nějaká záludnost? Ne, jehlan. Je... H... -lan. Tak, a co nám ještě zbývá? Kužel, kvádr, válec. Tak tohle, co má ze spoda kruh. A je to taky do špičata, tak to je kužel. Jo? Někdy jsou ty kužele třeba na silnici. Tak, kužel. Pozor na háček, aby tam nebyl kuzel. Kužel. Ku... že Žel kužel, ještě ten háček, co jsem říkal. Tak, kužel, kvádr, válec. Tak. Taková cihla, no ona je to podobné k krychli. Ale krychle má ze všech stran má ty čtverce. Tady jsou to většinou obdélníky, ale čtverce tam můžou být také tady třeba zespodá z vrchu. Takže to je kvádr, pozor, aby tam nebyl kvadr. kvádr. Tak, kvádr, k v kvádr. Kvadr. Kvádr. No a zůstal nám válec, jasně, ze spoda a z vrchu jsou kruhy a kolem dokola, když bychom to rozvinuli, tak to je takový dlouhý obdelník. Válec. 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 bezva. Tak, řešení. Jo, ono se mě to takhle hezky ukázalo. Takže krychle, výborně, nezapomněl jsem na tvrdé i koule, jehlan, kužel, háček tam mám, kvádr, taky čárka, válec, bezvadný. No a teď to zkontrolujte vy. Porovnejte, máte správně názvy a máte také správně přepsané. Bezvadný, gratulace.